Krásné dobré ráno, já vás vítám u svého nového vlogu. Už mám nachystaný kafičko, jdu se připravit do práce. Už mám pocvičení, takže super. A vlastně jsem si dneska uvědomila, že už je únor. A vzhledem na to, co jsem vlastně psala do svých novoročních předsevzetí, tak se mi to docela daří, hlavně to cvičení, ta pravidelnost. Zpátky vlastně od ledna jsem začala cvičit od pondělí do pátku, s tím, že víkendy si nechávám volný a povedlo se mi to celý měsíc, i když musím říct, že to bylo místy fakt těžký, když mám vstávat 6 ráno a hlava mi začne rotovat, že se mi nechce a hledám výmluvy a tohle, ale prostě... A vždycky jsem se kousla, nějak jsem to dala, takže v tomhle jsem na sebe docela dost pyšná. No a já se jdu připravit, protože dneska jdu do práce a je to vlastně můj poslední den v Almarce. A kdy mám otevřeno, pak jsou jarní prázdniny a pak už budu balit. Takže je to takový bittersweet, jak bych řekla. Ale život asi jde dál, takže... Já se jdu připravit a vyrážím. A můj dnešní outfit. Máme odpoledne jít někam do restaurace. Emča zamluvil kvůli mým narozeninám, takže se snažím vypadat hezky. Tak snad se mi to povedlo. Tak a je to. Zavřela jsem naposledy dveře Almarky a je zavřeno. Nicméně, teď jsem v Praze, dojela jsem sem vlakem, protože pak odpoledne nebo k večeru mě má vyzvednout Emča a já jdem na tu večeři, takže jsem jela vlakem. Jdu si dát teď rychle ještě kafe, protože mám čas a pak jdu na řasy konečně zase, už jsem mám vypadaný. Já se hrozně těším a udělám si teď takovou chviličku pro sebe a myslím, že si to zasloužím, protože to bylo docela pro mě takový emotivní zavřít. Tak už mám po. Mám krásný řasy zase a jdu někam asi si sednout zase na kavčo, nebo nevím, mám zhruba půl hodinu, možná tři čtvrtě, než dorazí Emča. A já tady na něj někde počkám, nebo se někam přesunu, musím jim zavolat. Tak jsem se vyjedavá, protože to má být překvapení. Už jsme v Praze, někde u Paládia. Můžeme to projít? A už ťapneme teda na moje překvapení, tak jsem zvědavá, co mě čeká. Tady rodina přede mnou. Asi se nechce. Nechtějí se točit se mnou. Tak už prej se chtějí točit se mnou. Aspoň někdo. Koukej to.
sobotu všem. Já se hlásím takhle ještě narychlo, než odjedeme, protože dětem začaly jarní prázdniny a my každý rok jezdíme do Jízerek, takže od rána tady lítám a snažím se na nic nezapomenout a všechno zabalit. Nicméně jsem si chtěla udělat tady tu chvilku, abych vám ještě něco natočila. A to něco je, co jsem dostala k narozeninám. Je to jenom taková, jakoby jeden dárek samozřejmě, protože jsem ho dostala od Emči. A jak jste asi viděli před chvíli, tak vlastně včera jsme byli na večeři, protože v pondělí mám narozeniny, jelikož budeme na horách, tak vlastně bychom to úplně neoslavili. Takže Emča mi připravila takové překvapení, čímž překvapil mě, protože já úplně už asi na to nejsem zvyklá, ale strašně jsem si to užila a vzal nás, vlastně mě i děti, rezervoval místo v Sie, což je moje oblíbená restaurace, kde jsme se strašně dobře najedli. A právě dostala jsem i dárek takhle dopředu a to je něco, co jsem hrozně chtěla, strašně moc a udělalo mi to velkou radost a to je vlastně šperk tak, to kažu, s misomi. Nevím, jestli tu značku znáte, myslím, že je anglická. Mám dvě oblíbené, je to tady ta, no oblíbené, první šperk, ale vždycky jsem ho chtěla, je tady ta misoma a pak mám ještě Moniku Vinader, jestli ji znáte. Nicméně měli tady právě slevy. A když jsem Emčovi, nebylo to, že by mi koupil sám něco, ale posílala jsem mu několik odkazů, co se mi líbí z těch slev. Vtipný na tom bylo, že to vám hned ukážu. Takže je tam takhle takovej malej váček. No a vlastně se to otevře a uvnitř je náušnice. Perlová, krásná, zlatá náušnice, doufám, že se to zaostřilo. Vtipný na tom je, že já jsem mu to poslala, Emča to objednal, protože většinou náušnice chodí v páru a ono mu to dorazilo, jedna náušnice. Takže měl jediné štěstí, že to objednával docela dopředu a přiobjednal i druhý pár, takže teďkon mám dvě. Jsou to pravé perly a já jsem právě chtěla zlatý náušnice, takhle na zlatým, protože jsem k Vánocům vlastně od Emči dostala ještě tady ten náhrdelník, který je zlatý a já, co nosím permanentně, jsou šperky právě od Moniky Vinader, kterou jsem dostala k Vánocům asi 2 roky zpět a je to růžový zlato, takže já vlastně k tomu tam jsem neměla moc co kombinovat a tady ty perličkový náušnice už jsem chtěla strašnou dobu, protože já jsem je už viděla několikrát na několika zahraničních blogerkách. No a já si jedu nasadit, abyste viděli, jak jsou krásné, prostě nádherný, takže tady se to takhle jakoby otevře a jestli se mi to povede teda, tak tady je jedna. A teď si dáme ještě druhou. Musím opatrně, protože včera se mi stalo, že jsem si to dávala v restauraci do ucha a spadla mi perla a pak jsme ji lovili pod stolem. Takže vypadá to takhle krásně. Neuvěřitelně elegantně, šik a já jsem zamilovaná, prostě mi se strašně, strašně líbí ty náušničky. Takže to byl můj dárek k narozeninám. Ještě mi dorazilo od mamky vlastně nějaký sprchový gel a mýdlo. A ještě něco na cestě, takže to vám asi ukážu až potom, až to dorazí. A nicméně z tohohle mám úplně největší radost a není to úplně nejlevnější, takže hrozně moc děkuju svému manželovi. A já jdu pokračovat v balení, jdem se teďko najít, znova jsem byla samozřejmě v Poke, protože to mají nejlepší, já jsem úplně na tom závislá teďko, takže jsem nám koupila Poke, to sníme, hodíme všechno do auta a tak nějak.
vyrazíme na ty hory. Počasí nic moc, fouká tam, je tam hnusně, ale tak doufám, že na těch horách bude dobře. Beru si sebou i takhle. Nevím, jestli jsem vám to ukazovala. Je to vlastně cestovní pouzdro na šperky od Stackers. Myslím, že jsem to dávala před Vánoci do tipu na Instagramu. Je to skvělá věc, pokud chcete si nosit, vozit nebo vozit takhle sebou jakoby šperky. Já vám to hned ukážu, jak to vypadá, a vypadá to takhle. A právě tady mám ty náušničky od Moniky. Tady je ten prstýnek, mám tady i řetízek a ještě jeden zvuk. Tak a já letím. Jsme na lanovce a nějak nám úplně počasí nepřeje, ale jezdíme. Ok, tady ukážeme. Tak, tady na paskách vizerka. Tak a konečně po třech dnech přestalo foukat jak šílený. Sice je mlha, ale alespoň je teplo a dá se lyžovat. A takový krásný kopeček tady, takže si to hezky sjedu. Nádhera, prostě. Celý kopec pro mě. Krása. Sice vypadám nádherně, žádnej outfit extra uňoňuňo, ale užívám si to, fakt je to super. A doufám, že někdy vyjde i sluníčko. Teda musím říct, že letos nám vysloveně na těch jarňákách počasí přeje. Sice nefouká jak včera, kdy byl vichr, že jsme nemohli ani rejchat, ale momentálně není vidět na krok, protože je taková mlha. Že jsem ráda, že vůbec dojedu a nic si nezlomím, takže mazec. Já už jsem doližovala, Emča odjel na běžky a děcka jsou teďkon, mají lekci s instruktorem, takže já mám chviličku volnou, jdu si dát nějaký svařák, jsem úplně zmrzlá, ale jak vidíte, to je, tady je krajina bíla. Ale moha, bílo a sněží. Ale má to nějaký kouzlo, takže... Takže tak, jdu na ten svařák. Krásné ráno, dneska je... Co je dneska? Středa? A my vyrážíme na běžky. A jdem to zkusit, bereme všechny děti. Je nás docela velká grupa, tak uvidíme, jak to půjde. A prší. Takže nic moc počasí. No, snad si to užijem a ujedem víc než 2 metry.